Dnes jsme zavítali do Lednice za panem starostou Strškávou a má otázka první bude, jaký byl ten rok 2023? Já rok 2023 vnímám jako rok postupné stabilizace a vyrovnání se se změnami, které v podstatě nám do životu přinesl nejdřív covid, potom válka na Ukrajině, teď i konflikt u Izraele. A s tím byly spojené samozřejmě nejistoty, nestability, cen energií, cen zboží a všeho okolo, co s tím souvisí. Asi jsme si během toho roku všichni uvědomili, že tak, jak se říká, že může být hůř, že opravdu může být hůř, že se nemáme tak špatně, jak se nám mnohdy snaží novináři nebo politici někteří naznačit, anebo se nám to snaží sugerovat. Rok, který nepřinesl jak z mého pohledu ozdravení společnosti, z vnímání těch negativních věcí. Je to rok, který byl plný nějakých osočování, kritizování, narážek a myslím si, že pokud se nám podaří, aby zdravý rozum trošičku zvítězil a že i politici, novináři změní formu a obsah svých vyjádření k tomu pozitivnějšímu, tak ten příští rok bude mnohem příjemnější. Jak hodnotíte fungování úřadu? Já myslím, že jednoznačně pozitivně. Jsem přesvědčený, že všechny problémy, starosti, překážky, se kterými jsme se v průběhu toho roku potýkali, tak jsme dokázali zvládnout, dokázali jsme je vyřešit pozitivně pro Lednici, pro občany, pro nás. Takže určitě dobře. Jaké bylo pro vás nejtěžší rozhodnutí v roce 2023? Asi žádné. Nemám pocit, že bych dělal nějaká úplně závažná rozhodnutí, tak jak to bylo za covidu, kdy člověk někdy musel dělat rozhodnutí rychlá, kolikrát i nepříjemná, ovlivňující život a osudy spousty lidí. Ale tento rok takový nebyl. Všechno jsme v podstatě kolektivně vyřešili, na všem jsme se domluvili. Co se podařilo uskutečnit a na jaký projekt jste hrdý? No, zvládli jsme toho, myslím, hodně. Jo, mám radost, že se nám podařilo prodloužit chodník na Mikulovské ulici, že se nám podařilo napojit novou přípojkou, novou propojkou lokalitu RD40, tu novou část sídliště Osvobození na ulici Břeclavská. V podstatě na začátku roku jsme otevřeli hasičskou zbrojnici novou a jak se letos na Mikuláše ukázalo, tak nemusí sloužit jenom hasičům, ale i čertům, takže má multifunkční využití. Začali jsme opravovat střechu na obecním úřadu, budeme pokračovat dál. Takže to si myslím taky, že je pozitivní. Spravil se nám zase kus krajské břeclavské silnice z centra směrem ke škole, tak to taky zpříjemnilo život občanům. A asi ještě další věci, teď teda už si nespomenu konkrétně na co, ale to byly asi nejstěžejnější. Samozřejmě to jsou samé pozitivní zprávy, ale co se nepodařilo naopak uskutečnit? No, menší radost máme z toho, že se nám nepodařilo vybudovat nový autobusové nádraží. Zasekli jsme se tam, protože vzniká na místě bývalého hřbitova z 18. století, takže tam bylo nutné provést archeologický průzkum a ukázalo se, že prostě bude časově mnohem náročnější, než jsme si původně mysleli. Takže jsme, dá se říct, od jara do podzimu vlastně zkoumali ty kosterní pozůstatky a hroby a tím pádem se ta stavba celá zdržela a posunuje se dál do dalšího roku. Jak hodnotíte minulý rok z pohledu volebního programu? Myslím si, že asi hlavním bodem všech volebních programů, tak jak u nás v Lednici, teda když to budu hodnotit, když jsme do těch voleb vstupovali, tak v podstatě jsme se všichni shodli na tom, že chceme pracovat, aby to bylo dobře pro Lednici, aby Lednice vzkvétala, aby se nám tady lépe žilo. Některá řešení jsou rychlá a jsou hodně vidět, některá jsou pomalejší, trvají díl, ale to neznamená, že by se na nich nepracovalo a něco se udělá, v podstatě to nikdo ani nevnímá, jenom to obecně přijmeme, že nám to dělá dobře. Takže myslím si, že je podstatný, že ty výsledky jakoby jsou, i když nejsou vidět, ale jsou a cokoliv uděláme, zase dává vznikat novým myšlenkám a novým podnětům pro další rozvoj Lednice. Jak hodnotíte fungování zastupitelstva? Toto nové zastupitelstvo má mnohem příjemnější pracovní atmosféru, než mělo to minulé. Takže to je pozitivní určitě. No a pokud by se nám podařilo ještě se zbavit takových těch pocitů přehrabování se v minulosti a tu energii, kterou věnujeme těm záležitostem, které proběhly před rokem, dvěma, pěti, deseti, tak bychom upřeli do toho, co bude za rok, za dva, za pět, za deset, tak by to bylo určitě ještě mnohem pozitivnější hodnocení. Na jakou významnou, veselou nebo smutnou událost vzpomínáte
z minulého roku? No já myslím, že ve všech v nás a ve mně teda ohromným způsobem zůstává ten mikulášský podvečer na hasičské zbrojnici. Já už jsem se o tom zmínil na začátku. To byla akce, u které bylo vidět takovou tu soudržnost těch lidí. To byla opravdu akce ledničáků, byli tam ledničáci a myslím si, že si to úplně všichni, co tam byli, užili a že si právě tou atmosférou takové té pospolitosti, že si uvědomili, že je fajn, že tady všichni takhle jsme a že můžeme spolu být. Takže to je asi pro mě z toho roku, byť těch akcí různých a událostí bylo hodně, ale tohle to si myslím, že hodně v nás zůstane na dlouhou dobu. Chtěl bych poděkovat tady za tu akci děvčatům z informačky, hasičům, protože oni byli tím, kteří řekli, že by něco chtěli takového udělat. A i pracovníci technické skupiny, tam ty práce byly udělané spousta. Určitě si všichni zaslouží poděkování. S tím absolutně souhlasím. Když vás někdo zastaví na ulici a vybavne na vás, co bylo nejstěžejnější v roce 2023, nebo co bylo takové úplně to nej? Děkuji, ty rychlé myšlenky, rychlé pocity. Mikuláš určitě. Určitě je řád na náměstí, to nebývá jako úplně tak neobvyklé. Pak asi ten archeologický průzkum, že i to bylo zajímavé sledovat, byť nám to teda trošičku zkomplikovalo plány. A potom si myslím, že taky si ještě tady s tímhletím rokem vzpomenu na probíhající jednání o zamýšleném vyhlášení CHKO Soutok. Jaké jsou pro vás priority pro následující rok? Určitě dokončení autobusového nádraží, no, autobusových nových zastávek, jeho vymístění ze současného náměstí a tím pádem vlastně nastartování diskuze a diskuze nad způsoby řešení toho náměstí nad dalšími možnostmi využití. Pak dokončit opravy radnice, to je další velká věc, která nás čeká, ve kterou chceme pokračovat. Potom jsme ještě taky letos začali dělat, nebo vodové kanalizace dělají rekonstrukci odpadů a vodovodních přípojek na ulici Komenského 2 a my budeme ten příští rok navazovat na to s pokládkou úplně nového povrchu a celým kompletním řešením té dopravní a chodecké situace na té ulici, tak to taky bude hodně zajímavá věc. Děláme nový územní plán, tak to taky bude ovlivňovat významně podobu lednice do dalších let. A ještě taky vytváříme nový rozvojový plán obce, tak to taky jsem zvědavý, jak se nám to podaří vymyslet a jestli pak, když ho budeme realizovat, opravdu letos odtypujeme ty správné věci pro rozvoj. To jste mi vlastně odpověděl i na tu druhou otázku, kterou jsem měl, co se plánujete investiční akce pro rok 2024. Ale mě by zajímalo, jestli budete i plánovat nějaké drobnější stavby, protože toto byly ty velké a jestli se bude i obec rozvíjet ve směru pro občany nějaké ty drobnější akce. Drobnější věci, to se teď asi těžko říká, protože k něm, nebo i na ty velké akce hledáme samozřejmě podporu v rámci dotačních programů, ale určitě souvisí to třeba i s úspornými opatřeními, prostě budeme hledat cesty, nebo postupně měníme, už jsme začali letos taky, ale mě budeme měnit veřejné osvětlení, hledat úspory v energiích, nabízí se tady, dejme tomu, fotovoltaické elektrárny, mluví se hodně a mělo by se to snad ten příští rok spouštět jako komunitní energetika, že si můžeme vyrobit na jedné střeše a odčerpat si to na nějakém jiném provozu třeba. Takže se nám tam jakoby nabízí ty možnosti tady těch drobnějších oprav, drobnějších investic. Určitě školní budovy si zaslouží opravy, benzín pro důchodce tam taky postupně budeme opravovat, byty, které tam jsou. Takže těch drobných věcí je hodně, ale ty tak nějak jako postupně jdou, evidujeme je, sem tam se něco udělá, něco se plánuje, něco se projektuje. Podstatné je být připravený a potom v pravou chvíli se do věcí vložit, jak říká klasik. To je pravda. Digitalizace obce, vyřizování dokumentů, vlastně online, kabelová televize, web a další takové věci. Já myslím, že každá obec, včetně lednice, prostě postupně tou digitalizací prochází. Čím dál víc věcí, a to jak směrem ke státní správě, kde už teď v podstatě papíry se ani nepoužívají, tak i směrem k těm občanům. Jo, aktuálně máme webové stránky, je nějaký Facebook, jsou aplikace, kde chodí jako informace, zprávy, co se bude, takový ten kalendář akcí v mobilní aplikaci. Takže postupně to tak jako zavádíme, děláme. Samozřejmě nesmím zapomenout na bezpečnost, protože vidím, to a slyšíme to i dnes v médiích, pak kybernetická kriminalita využívá kde čeho, všeho, takže je potřeba myslet i tady na to, což jsou věci, které jsou technicky náročné, odborně náročné i finančně náročné. Ale myslím si, že prostě se k tomu blížíme, ke všemu, tak jak
vlastně jsme k tomu nuceni z vrchu. Zeptám se ještě trošičku obráceně. Samozřejmě ta digitalizace, jak jste sám řekl, v dnešní době je veliká a už všechno se vyřizuje online. Mají občané právě ti nejstarší, kteří mají naopak zase obrovský problém s tou digitalizací, možnost přijít na úřad, bude jim pomoženo? Samozřejmě jsou tady normálně otvírací hodiny. Máme 2 dny otevřeno pro veřejnost normálně, takže když si počkají, tak se dostanou a potom, a to je taky taková diskutovaná otázka hodně, ale máme nastavený systém dalších dní, že se můžou lidé objednat. Což si myslím, že z mého pohledu je úplně úžasný, ideální, že já se můžu domluvit s tou danou úřednicí, že ano, ta tady ve čtvrtek bude a v 10 hodin na mě má čas. Než sem přijít ve čtvrtek, ona může mít školení, ona prostě může být pryč, může být nemocná. Já přijdu na 10. hodinu, není tady, anebo tady bude, ale má před sebou ještě další 4 lidi, takže budu tady další hodinu čekat. Takže u nás ta možnost samozřejmě je a takhle fungujeme už několik let a myslím si, že je to dobře, byť teda někteří mají pocit, že by měl být úřad pořád otevřený, pořád jakoby pro veřejnost, ale tam pak zmizí ta možnost objednání, protože pak už se nedá jakoby nějak upřednostňovat. Novinky v odpadovém hospodářství. Neplánujeme žádné novinky. My, tak jak to máme zavedený systém zhromažďování, třídění odpadu, myslím si, že je funkční. Občané na to naběhli, máme několik ocenění od firem, které pak sváží ten tříděný odpad. Takže si myslím, že tady není potřeba do toho nějak zasahovat, ani nás tomu nic nenutí. Otázka nějakého řešení petlahví výkupu v prodejnách nebo na benzinkách, nebo kde zase není ještě až tak úplně aktuální, abychom to museli řešit, takže u nás zatím bude zůstávat všechno tak, jak to bylo dosud. S tím souvisí další otázka, poplatky v lednici. Poplatky. Udělali jsme drobné opravy ve vyhlášce o místním poplatku za nějaké pronájmy nějakých věcí, ale to není nic jako výrazného nebo nic hrozného, takže to byla snad jediná taková nějaká drobná úprava vyhlášky. A co se týká poplatku za parkování, protože to samozřejmě je v lednici velké téma, tak to ještě není uzavřený, to vždycky se většinou domlouvá až potom na jaře před začátkem sezóny, aby se nastavily automaty platební a všechno, takže to je ještě věc, kterou budeme diskutovat. Co bude pro vás osobně nebo pro obec největší výzvou v roce 2024? Já si myslím, že územní plán. To je věc, který bude teď ty přípravy určitě vrcholit a bude se projednávat, takže to určitě bude velká výzva to dobře udělat a dobře nachystat. A potom si myslím, že i odstartovat tu diskuzi ohledně toho náměstí. Jak to postavit, jak udělat to využití, všechno. To si myslím, že nebude vůbec lehký úkol, když to budeme chtít udělat tak, aby opravdu to bylo ku prospěchu, aby to bylo vnímáno pozitivně a aby to hlavně dlouho sloužilo. Jak se připravujete v lednici na nárůst cen energií? Především už máme na příští rok uzavřený smlouvy, máme vybraného solidního, stabilního partnera, takže se nemusíme děsit nějakých jako nepříjemných překvapení, ale to neznamená, že se něco nemůže v průběhu roku odehrát. Zažili jsme to v celkem nedávné době, jak můžou vypadat ceny energií během chvilky, jak se můžou změnit, ale to je první krok, prostě mít jistotu toho stabilního partnera, si myslím, že to je to, co nám dává takový trošičku ten klid. A další věc je minimalizovat vlastně množství odebrané energie, to znamená hledat úsporná opatření. Už jsem o tom mluvil, už měníme, budeme pokračovat dál ve výměnách veřejného osvětlení, protože ten rozdíl mezi sodíkovými výbojkami nebo výbojkami a LED světly je úplně výrazný, nejen co se týče energetiky, ale i co se týče třeba světelného smogu a zacílení, zamíření, prostě jsme někde úplně jinde v současné době. Takže tam budeme pokračovat, pak jsem zmiňoval nějaká fotovoltaika, třeba kdyby se podařila komunitní energetika, když se podaří. Takže těmi věcmi se dá eliminovat ty vysoké ceny nebo vyšší ceny nebo vůbec obecně ceny těch energií. No a pak, když člověk teď poslouchá ekonomiky ke konci toho roku, tak říkají, že by ten rok měl být stabilnější, rok 2024, že by inflace měla klesnout ke 2%, že by mělo mírně růst i hospodářství, takže předpokládám, že to se projeví pozitivně v peněženkách nejen občanů, ale i v podniků, firem, prostě soukromníků i obecních. Jaké jsou vaše osobní předsevzetí do nového roku? No, já si předsevzetí do nového roku nedávám, protože
Většinou se to moc jako neplní, ale určitě si myslím, že prostě chtěl bych být zdravý pro to, abych mohl všechno, co dělám, ať už pro své sním nebo osobním životě, dělat naplno a všemu se věnovat tak, jak si ty věci a ty problémy zaslouží. A to bez toho zdraví nejde. Co byste popřál ledničákům do nového roku? Tak zdraví, štěstí, to je pořád, ale já bych asi každému z nás, nejen ledničákům, ale všem nám popřál, abychom každý den zažili něco příjemného. Abychom zažili něco, co nás donutí se usmát, co nás potěší, nad čím se zaradujeme. Abychom se zbavili, a zase vracím k tomu, co jsem řekl, té potřeby kritizovat a nadávat, a místo toho, abychom začali chválit a podporovat. Jo, aby když už bude muset teda kritizovat nebo na něco nadávat, tak ať to uděláme takovou formu, aby to toho dotyčného neurazilo nebo aby ho to nějak nezesměšnilo. A pak si myslím, že ten život v tom roce bude příjemnější a když se nám tohle to podaří, tak na ten rok budeme pak mnohem radši vzpomínat. Moc děkuji za příjemný rozhovor. Nemáte zač.